se za živrejka, dneska do živrejku z Minecraftu, dneska lidi tady máme zase další tycoon v Minecraftu, protože já jsem teďkom tady viděl, že ten minulý tycoon se vám strašně moc líbil, tak jsem si řekl, hej, tak že bych prostě zkusil se kouknout po nějakým dalším jiným tycoonu a voila, našel jsem úplně totálně zbrusurovej tycoon na verzi 1.11.2, ta dvojka se tam spletla. A v podstatě musím říct, že vypadá strašně luxusně, sice tady to není customizovaný k pomocí modů, ale je to pomocí command bloků a vypadá to suprově, takže dneska se na to ten tycoon kouknem, určitě pokud ho uděláme celý, tak to uděláme když tak v dnešním celém videjku, je možný třeba, že to bude nějaký extra velký, že bychom to třeba mohli rozdělit na dvě videjka, ale uvidíme, nicméně dneska se do toho vrnem, doufám, že nám bude videjko líbit, pokud ho dejte like a pokud chcete další takovýhle podobný tycoony, tak když tady bude třeba 1000 lajků, tak natočím další, prostě další tycoon úžasný. Takže jdeme se do toho vrnem, tady máme na začátek get started, kde na to hodíme, teď komentáře ten get started. A tam koukám, že to vyvedně budeme asi muset klikat. Buy dropper, co je toto? Jasně, my musíme klikat, aby jsme mohli mít prostě peníze. WTF? Takže tady máme autoklikr. Mám tady prostě klikr, který prostě my musíme normálně tady toho prostě klikat, aby jsme prostě dostali prachy. Hej, tak to je hustý. To do mě třeba minule chybělo, že jsme nemohli klikat, aby jsme si nabrali nějaký prachy, ale teda bych se přiznal, pomocí jednoho kliku máte $1, takže zase jako... Je to celkem málo, ale dobrý, hele, za 20 si můžeme koupit dropper, takže bum, máme a můžeme si koupit první dropper. Kde je dropper? Nafera, jo, je tady, počkej! Aha, on takhle jako je dropper pomocí toho, jakože tady prostě jakože v uvozovkách z command bloků, tady prostě padají takhle jakoby zlato dolů a prostě se to takhle spavne, když to dopadne na to, tak tohle je podle mě jakoby konec toho konvejeru potom. Než aspoň mi to tak teď komentárně přijde. Nicméně získáváme z toho teda taky $1. Proto tady máme za 50 a za 200 tady potom už nějaký upgrader. No nicméně, ale my teď komentárně musíme stále furt klikat, protože nemáme furt málo peněz. Je to pěkně na prd, ale co mám bohužel dělat? Ale teda za 200 potom bude clicker upgrader, což v podstatě bude to, že když budeme teda podle mě klikat, tak budeme dostávat více peněz. Což si myslím, že už bude podle mě dobrý, teda aspoň si myslím. No nicméně, vím, že jste mi říkali, ale že ještě nějaký tycoon je prý v Minecraft bedrockový verzi. Já jsem se třeba koukal a žádný tycoon jsem nenašel, takže pokud nějaký jste našli, tak když tak mi ho dolů do popisku videjka, mi ho tam někam pošlete a já ho už nějak bohužel... Já ho nenajdu, ale když tak ho potom natočím, jo? Prostě natočím ho, hoďte mi ho tam. Hele, máme 50, takže koupíme druhý dropper. Takže, kam se co spavnulo, teda nevím. Jinakhle, počkej, on je dropper tady v tomhletom stylu, že prostě máte jakoby, že se automaticky vám tam jako dropujou takhle jako víc těch coinů, což je docela zajímavý. Nicméně nebojte se lidi, bude tady potom další, bude tady konvejer, jenom v podstatě ten tycoon nevědětně bude delší, daleko víc delší, než si myslím, ty kráso. Vypadá to, že bude hodně dost velký, takže máme se rozhodně na co těšit, ty kráso. Nicméně můžeme si potom koupit dropper číslo 3. Který teda je za 100 a potom tam koukám, že můžeme si koupit dokonce i stone button, který je za 30, tak to rovnou berem. OK, a lever clicker potom ještě tady, že máme stone button, kolik nám bude přidávat stone button? Podle mě bude přidávat 2, ne? Možná. A nebo bude, já nevím, možná to kliká rychleji, já osobně teda vůbec nevím, ale nicméně teda, takhle bychom to teda měli, lever clicker je za 100, dropper 3 za 100, clicker upgrader za 200, dobře. Takže zatím teda musíme dále vydělávat na tu 100, já přemýšlím, co si mám koupit dřív, já si možná koupím asi ten dropper 3, protože přece jenom je to lepší, když za vás něco vydělává ty prachy a je to potom daleko rychlejší, když vám to ty peníze prostě lítají daleko rychlejc. Takže si myslím, že to bude daleko lepší. Takže uvidíme, no. Mně přijde, že ten stoneový button se rychleji skliká. Možná je to taky udělaný. Hej, nevím, je to možný, vůbec jako teď nevím, ale v pohodě, hele. 96 a bum, máme 100. Beru další dropper, číslo 3 jsme si tam hodili a týká se, hele, už se nám tady hodili další tlačítka, další pressure platey a že si můžeme nakupovat teda wally, že teda evidentně budeme si tady stavět nějaký baráček, já jsem teda chtěl ještě na začátek říct, že v podstatě tady v tomto dropru, nebo v tomto tycoonu, bychom měli jakoby si stavět svůj vlastní barák a v tom baráku potom bude mít právě nějaký ten konvejer a podobně, takže to bude celkem dost zajímavý a dosá to těším, ale vypadá to, že fakt na ten tycoon bude na vícekrát. Evidentně bude na víc dílů.
ale mě to osobně nevadí, já mám tycoony hrozně rád, ty kráso. Fakt jako třeba například na Robloxovém kanále, Smaky, nebo sám klidně, já prostě furt neustále točím nějaký tycoony. Teďko sice dlouho žádnej nebyl, protože moc jich teďko už momentálně nových není, ale máme strašně moc rád, hrozně moc rád, když prostě točím, že prostě furt tam něco stavím a takhle. Hele, máme stováka, takže beru lever clicker, paráda. To jsme si teda koupili a teďko si asi vyděláme teda buď na nějaký volsy, anebo si koupím ten další dropper. Já většinou to dělám tím stylem, že já si teda šetřím na nějaký ten dropper. Ty krásu, jako to docela ty peníze už letí docela rychle, to je docela hustý. Já si vždycky šetřím na všechny ty droppery. A potom teprve až po nějaký určitý době si kupuju nějaký ty volsy, protože přece jenom nakupování těch dropperů mi přijde jako na začátek to nejlepší, protože vy potom máte hromadu peněz a můžete to dělat jako rychleji, jste to kupování těch volsů. Nemusíte tady čekat jak magor, že jo. Takže uvidíme, jak podobně jestli ten dropper náhodou nebude nějaký extra jako drahý, ale uvidíme. Já si myslím, že spíš asi. To bude potom dražší, třeba za 300 bude další. Hele, schodem rovnou zkusit. Tak a OK. Už tady žádný jakoby není dropper, což je celkem zajímavý ty krásu, abych se přiznal. Tam třeba vůbec jako ještě nic není, hej. Ale máme tady teda upgrader, že si můžeme koupit. Je level 1 za 200. Clicker upgrader za 200 potom je teda, no dobře, tak teda ještě momentálně teda jdeme vydělávat, furt ještě vyděláváme teda jako na nějaký další věci tady. Upgradery, clicker upgradery, to je všechno za 200, abych se přiznal, za 200 se mi na to moc nechce šetřit, ale jako ještě si ušetříme. Bohužel, je to jediná možnost, co teďkom tady můžeme dělat, musím momentálně teďko šetřit na tyhle ty upgradery, ale především, co si dám, jestli si dám upgrader level 1, anebo upgrader clicker. Já nevím, ale asi si dáme ten upgrade level 1 přece jenom, uvidíme jak to ještě dopadne, myslím si, že si dám asi ten level 1, protože ono to tam padá celkem dost, abych se přiznal z těch dropperů, takže boom. A je, takhle máte upgrade, jakože má, že to jako v podstatě se to smeltí ještě ty krása, což je docela zajímavý. A ono to tam v podstatě padá teďko dvojnásobě, jak to koukám. Upgrade level 2 už je za 500, ty kráso. To už je trošičku dost, takže my budeme muset teda docela dost teďko šetřit, aby jsme teda když tak na to ušetřili. Ale já si koupím teďko ten upgrader a pokud teda bude další ještě další za 500, tak už koupíme nějaký ty volsy, protože to už jako na to se mi musí šetřit, už jako potom nechce. To budeme muset šetřit docela dlouho. Ale pokud budeme mít třeba i nějaký ten konvejer v tom baráku, což bychom teoreticky měli mít, já jsem viděl nějaký screeny, co tam ten autor této mapy dával, nebo ještě nějaký konvejer by tady prostě teoreticky měl být, viděl jsem to, že by tady nějaký měl být. Takže pokud by tady teda ještě nějaký takovýhle jako potom byl, tak bychom když tak teda jako koupili, jako prostě nakupovali bychom tohleto všechno a bychom určitě víc peněz, to jsem chtěl říct. Hele, ale už tady kecám hrozně dlouho a už tady mám teda ty krásou clicker upgrade. Wow, clicker upgrader je další za 1000? Děláš si ze mě legraci? Tak to je dost ty krásy, ale abych se přiznal, čuž teda ty peníze jak nám teďko lítaj. Ty peníze teďko docela lítaj jak svině, hej, docela se mi to i líbí. Hele, dobře, jdeme na to teda. Jdeme koupit teda wall, první stěnu koupíme. O! Oh! OK! První stěna hned za náma se spavnula, dobře, druhá stěna. Jo, druhá stěna je tady, takže tohleto, možná, hej, nechcete mi říct, že tohleto možná bude právě v tom baráku? Ne, takže tohleto bude ten barák. A tady venku budeme něco taky stavět, nebo já nevím, ale jsem to hodně zvědavý, OK, máme 80, potřebujeme si trošičku ještě vydělat, pár penízků, tak další stěnu prosím, ano, to je tam no jasně, tohle je jasný barák, ty kráso, OK, to bude ještě celkem zajímavý. No bude ještě celkem zajímavý, jsem docela zvědavý, co budeme stavět venku nebo a jak, prostě co a jak to bude prostě dál vypadat, ne? Protože neříkejte mi, že budeme stavit jenom tady na tom malinkatým políčku, to je jasný, že nebudem. Hej, těším se na to, jak svědět, OK, už máme toho stováka a uvidíme, co to bude, hele, bum. Dobrý, poslední stěna, tady se nám něco spavnulo novýho, upgrade walls za 300, si můžeme upgradeovat další teda stěny, takže koupíme teda asi upgrade na stěny. A musíme si teda zase někdy teda ušetřit. To je fakt paráda, úžasný. 300 zase tady musím šetřit, ale aspoň teda jako to jde rychlejc, jo. Jde to rychlejc celkem, takže uvidíme. Tak, hele, 200, 250 za chviličku už máme a bude to nice ty kráso. 260, hej,
jede to fakt jak svin ty peníze, za to jsem celkem rád, ty kráso. Já mám se spíš už na ten upgrader, za těch 500 bych teoreticky mohl, ne? A tak jo, ježišmarja, já radši ani ušetřím. Takže dejte mi tady chviličku, já radši ani ušetřím. Ty kráso, abych se přiznal, o to bylo během chviličky. OK, mám ten upgrader. Oh, takhle upgrader, jakože ještě další partikly tam máte, bude vám to vydělávat daleko víc. Hej, to je docela, abych se přiznal, docela hustý. Hej, jako, mně se tohleto hrozně líbí, myslím, na těch tycoonech, že vlastně, když tam hodíte upgrader, tak to vypadá úplně totálně jinak. A nebo vám to vydělává daleko víc peněz. Kolik to vydělává teďko? Podle mě by jim to mělo vydělávat, jasně, za jeden ten gold, který tam spadne, tak vám to hodí 3 coiny. Což je docela dobrý, abych se přiznal. Já teda dávám jakoby za 2, ale tady to mi padá už teda za 3. Ty krása, už mám ty 300, takže to jdeme koupit. OK. OK, takže by door tady můžeme koupit za 100 a potom dveře. Upgrader za 1000, to se mi moc jako teďko dávat nechce, ale OK, no jako 1000, teda to se mi fakt dávat moc nechce. Ale koupíme si teda dveře. Dobře, ale máme tady už teda baráček plus minus, koupíme si dveře. Oh, nice. A co máme tady? Tady máme tady teďko jako tu další patro. Ne, to bude tohleta, to bude podlaha. Tady za 300 a za 1000 je druhý patro. Jasný. Počkej, tady tohoto si třeba necháme úplně totálně otevřený, aby jsme teda mohli procházet. A zatím je tohoto náš baráček, jo lidi? Tohoto zatím vypadá jako náš baráček. Celkem zajímavé. Dobrý, no já to asi nechám otevřený furt permanentně, díky vote, v podstatě jedno, jestli je to mám otevřený nebo nemám, ale prostě nikdo tady není, kdo by mě třeba mohl třeba jako tady zmlátit nebo takhle, nebo kdo by po mně chtěl jít, jo. Většinou při těch tajkunech po mně všichni jdou, jo, vždycky úplně totálně mi to teda triggeruje, ale tady po mně nikdo nejde, takže je to v pohodě. Hele, máme teda 300, takže koupíme teda podlahu. Bum, máme teda takovouhle kamennou podlahu. A venku se nám furt nic nespavnulo, pěkně na prd. By the way, to jsem vám ještě chtěl říct, že tady máme dokonce i ty. Máme tady i archimenty, což je celkem zajímavý. Koukám, archiment fresh start, good climber, ty kraso. Click on archiment you see what need to do, OK. Vůbec nic se neděje, ty kraso. Reset archiments. A nebo on tu reset all the achievements? Yes. OK, resetli jsme achievementy, tak jako nevím, jestli jako... Hele, nevím. Set render distance minus 7 don't work, thanks, WTF. Že vědět, že to asi nefunguje, nebo já nevím, jak to jako tam jako mají na mysli, ale... Hej, nevím, jak to vlastně má fungovat. Nicméně, my teď potřebujeme všechny 1000. Ty kráso, děláte si ze mě legraci, že prostě potřebujeme teďko 1000 na všechno. Lidi, tohle vám asi fakt skipnu, protože na féra, nebudu vás tady prostě nutit koukat na to, jak neustále klikám páčku, abych měl teda tu 1000, takže dejte mi chvilku, za chviličku tady snad budu mít konečně dostatek prachu. No dobré, tak už máme teda 1000, takže bych koupil buď clicker upgrader, nebo upgrader tady na to, ale já spíše si koupím ten clicker upgrader, přece jenom protože my jsme ten upgrader moc jakoby ještě neupgradeovali, nebo jsme ho takhle, my jsme ho teoreticky upgradenuli jenom jednou, ale jinak jsme ho moc jako neupgradeli, takže jo, musím říct, že teda peníze kojí tady docela rychleji ještě, což teda to. V podstatě za ten jeden klik já bych měl jakoby dostat jakoby další 3 coiny, pokud se nemýlím. Jakoby, myslím si to teda, ale jo, hej, ty peníze jedou daleko rychlejc, musím to teda fakt jako říct, že to jede daleko, daleko rychlejc a je to docela dost dobře vidět. Už mám během chviličky 500, což je prostě super. OK, 600, já si koupím asi ten upgrader level 3 hned ještě rovnou potom. A až teprve potom si koupíme teda ještě jak to druhý patro a aby se přiznal, mě strašně moc zajímá, kde se objeví sakra ten podělaný konvejer. Víte co prostě myslím, takový ten posuvný pás, kde momentálně vy můžete prostě vidět, jak tam prostě fakt i ty goldy jezdí a podobně. Tady koupíme další ten upgrader, paráda, oh, tak to je hustý. To je hustý, ty kráso, jak si to tady takhle do toho dává, ty kráso. Já počkej, co to tady vůbec je? Další upgrader za 1500, který teda momentálně teda ještě nemůžeme teda brát. Přijde mi to nebo ty peníze teďko moc momentálně. Jo, jo, padaj, dobře, jde to v pohodě, jdou docela rychle. Za 1500 teda další upgrader, ale jo, jsem fakt zvědavý, kde ten konvejer bude, hej, na féra. A doufám v to, že tady nějaký bude, protože na skrýnech tam prostě je vidět.
Takže doufám, že tam prostě bude. Paráda, musím říct, že teda ta tisícovka jde fakt strašně rychle nabrat. Takže koupíme teda druhý patro. Bum, máme tady druhý patro, paráda. A jenom chci říct, že nakonec jsem se ještě kouknul jednou na ty screeny a prej teda ten konvejer by měl být sat někde tady. Takže jsem celkem dost zvědavý, ty kráso, jak bude velký, co a jak všechno tam bude. Hele, za stovku si můžeme koupit teda žebřík, který si rovnou tady koupíme, paráda. Ježma, co to bylo za partikly, ty kráso. Nespavnulo se nám ještě něco venku, vypadá to, že teda se nespavnulo vůbec nic a je to celkem škoda, že se nic nespavnulo. Ale jsme teda koukám nahoře. Hej, počkej, tady nic není. Tady na pera nic není, ty krásu, to je hustý. Jako, ne, že to je jako hustý, jako v tom smyslu myslím, jako že... Jak to, že tam nic není? To je divný, hej, proč tam sakra nic není, takže my si máme teda koupit ten upgrader level 4. A to je jako tady všechno, nebo jako jak? Já jsem si myslel, že ten barák si ještě bude nějak upgradeovat nebo něco, ale vůbec jako nevím. A jsem na to hodně zvědavý, ale lidi, myslím si, že pokud teda se potom upgradeu, potom level 4, spavne něco venku, takže bychom to teoreticky mohli dělat i příště, ale uvidíme ještě jak to dopadne, jo? Třeba se ještě něco spavne v baráku, uvidíme, takže bychom v tom baráku ještě mohli dodělat v dnešním videjku, jo? Takže ještě to nelívujte, jo? Ještě mu tady budeme vydělávat. Paráda, takže mám teda 1500, takže kupujeme teda poslední upgrader a už to dělá zase další partikly, což je teda docela dost hustý. Hele, je to tam? Fakt, že venku se něco spavnulo, ty krásno, čušte na to, OK, za tisícovku jedej takzvaný cash seller. Což evidentně bude teda nějaká úplně ta novinka, jako vůbec, abych se přiznal, tak vůbec jako nevím. Jak by David se vám řekl, že v podstatě tady máme takovýhle ještě další button, že si máme koupit zlatou fontánu, která stojí teda 1 milion, takže v podstatě tohle to bude jakoby finále, že až budeme vydělávat jakoby různý jako statisíce a podobně, tak v podstatě my si tady budeme moct koupit teda zlatou fontánu, která stojí 1 milion coinů, 1 milion dolarů. Můžete tomu říkat, jak chcete, ty kráso. Já se v rychlosti ještě ale kouknu tady nahoru, jestli tady takhle, ne, nic se tady fakt nespavnulo, což je teda docela zvláštní, já jsem teda jako doufal v to, že tady opravdu budeme si třeba moci něco jako v tom našem baráčku třeba jako něco dělat, ale evidentně jako vůbec nic, no nevadí. Nicméně tady tohle cash sellera lidi, možná už bych to mohl koupit, jo, ale ne. My si ho koupíme až příště, takže pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte hodit like a příště budeme pokračovat v dalším dílu tady z tohoto tycoonu. Fakt musím říct, že ty tycoony mě baví, já jsem hrozně moc rád, že se to začíná objevovat i v Minecraftu. Je to paráda. OK lidi, to bude všechno, my se vidíme i příště a zatím čus.